Na rozdíl od klasických tempovek mají karbonové závodní boty speciální karbonový plát uprostřed mezi podešvy. A navíc mají vyšší vrstvu pěny pro maximální návratnost energie a nižší únavu svalů při závodním tempu. Pro koho jsou vhodné? Pro zkušené běžce, co znají své tempo a mají vytříbený styl běhu. Na závody od 10 km po maraton. Na trénink ve svižném tempu. Ale aby karbonový plát fungoval jako pružina, vyžaduje aktivní práci chodidla a hlavně nášlap při špičku. A pro koho nejsou vhodné? Pro začátečníky bez stabilního tempa a vytříbeného stylu běhu. Pro běžce, kteří běhají přes platu. Výhody versus nevýhody. Výhody. Energie vpřed díky karbonu, pocit lehkosti a rychlosti, mentální boost v závodním tempu. Nevýhody. Užší okno efektivity, fungují jenom v rychlém tempu. Dražší než běžné boty a také mají nižší životnost. A teď se na pár typů karbonových bot podíváme. Hoka Cielo, měkká bouncy bota, zaměřena na elitní výkon. Agresivní model, čistě závodní bota. Nike Alpha Fly 3 je nejlepší volbou pro maraton. Má velmi nízkou váhu a prodyšný svršek. Hoka Rakit X, bota, která zvládne trénink i závod ve svižném tempu. Má dobrou stabilitu, je vhodná na dlouhé trasy. Puma 9 Nitro 3, bota s karbonovým plátem, která je vhodná na závody i trénink. Kompromisem mezi karbonovou botou a běžnou tempovkou je bota s kompozitovým plátem, která se dá využít na svižné tréninky i závody. Pokud jsi takový super sporták, tak tyhle modely jsou přímo pro tebe.